Tak dobrý večer, já všechny zdravím. Já bych to vzal úplně jednoduše. Když máme obnovitelný zdroj energie závislý třeba na slunci, tak to slunce tady vždycky není a my potřebujeme nějakým způsobem tu výrobu elektrické energie skaplovat s nějakým uskladněním, protože to nemůžeme pouštět přímo do sítě. No a ten nápad, na kterým je ten grant založen, tak je udělat solární panel, který sám o sobě v tom materiálu, který je aktivní, dokáže uskladňovat elektrickou energii, dokáže se nabíjet a potom vlastně uvolňovat tu elektřinu ve chvílích, kdy už slunce nesvítí. Takže vlastně ten panel kombinuje vlastnosti solárního panelu s nabíjecí baterií. A to je vlastně úplně základním zjednodušením celý princip toho zařízení. Tomáš, já tohle otázku nesnáším, když někdo položí mě, takže se pomstím a zeptám se tě, za jak dlouho si myslíš, kdyby všechno fungovalo, že by se to mohlo dostat do praxe, takovýhle nápad. Nenávidím tuhle otázku a vždycky ty novináře posílám. Já už jsem tuhle otázku slyšel několikrát v medializaci tady tohodle nápadu. Je to nápad, dostali jsme grant, který je na 5 let, ale nám už to funguje v laboratoři v Roztoku, takže my to musíme dostat jenom do toho solárního panelu, ale ty už taky umíme nějakým způsobem vyrábět, takže já si myslím, že je reálný, že za těch 5 let budeme mít funkční zařízení. A potom jsou vždycky dvě fáze. Jedna věc je vyřešit tu vědu a druhá věc je vyřešit tu inženýrskou část, to znamená vyrobit z toho něco, co už bude komerčně nějak zajímavý a bude se moct dostávat do praxe a to bych odhadl na dalších 5 až 10 let. Já bych možná místo jiných zdrojů energie zmínil možnosti té dlouhodobého uschování energie v takzvaných solárních palivech, což jsou vlastně převod té, dejme tomu třeba sluneční nebo i jaderné energie na chemickou energii nějakých paliv. A můžou to být už ten zmiňovaný vodík, nebo to může být metanol, může to být metan, můžou to být různé biopaliva, se kterými už dokážeme nakládat. A tohle je spousta metod, které teďka už máme, dejme tomu po vědecké stránce, vyzkoumaný. Teď už je to jenom o tom upscalingu, o té technologii a právě o tom, kterým směrem se ti opinion makersi rozhodnou vydat a která z těchto technologií vyhraje. Protože si myslím, že hodně z nich jsou tak nějak připraveny na to, aby mohli začít fungovat ve velkém.